Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Ukážeme vám v nich opět to nejzajímavější z Plzně, jihu, Klatovska a Šumavy. Nejdříve se ještě podíváme na to, co se událo na závěr roku 2019. V Neznašově vznikl lesní kostel. Byl vysekán uprostřed topolového háje. Z pancíře se sjíždělo na historických lyžích. Jindřiška Tyšerová z Klatov vydala básnickou sbírku. Šumavští lyžaři a horská služba se starým rokem rozloučili s doláním nejprudší sjezdovky. Příchod nového roku se slavil na Klatovském náměstí ohňostrojem, projevem starosty a koncertem Václava Nojda Bárty. Pozveme vás na prohlídku Střední školy zemědělské a potravinářské v Klatovech. V kulturním domě proběhla zahajovací lekce kurzu tanečních. Na zimní stadion v Klatovech přijeli hráči z Kanady. Utkali se s místním družstvem. Ve filmu týdne budeme pokračovat janovickou komedií Habaďůra. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu vám představíme sestřih k letošnímu výročí založení města Klatov. A abych nezapomněl, Klatovy jsou královské město nabité historií. Množství jeho památek láká každoročně tisíce turistů. Ti obdivují dodnes zachovaný půdorys historického jádra, které nechal před 760 lety založit český král Přemysl Otakar II. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Best of limuzína 2019, tedy sestřih těch nejlepších hlášek našich hostů za letošní rok. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.